milí rodiče, dnes jsem taková trochu rozvelnější, barevnější, protože se budeme věnovat tématu říkanek. Je to nesmírně důležité období v tvorbě kreativity dítěte, ono říkankové období, a nevyplatí se jej přeskočit. Proč? Děti si strašně pohrávají s rýmy. Dává jim to rytmus do života, který budou potom potřebovat i v tom dospělém, aby jejich den měl nějaký režim. Ale hlavně si pohrávají s těmi slovy, zvyšuje to jejich kreativitu, nápaditost, podílí se to na tvorbě intelektu. A protože jsem v tomhle maximalista a synovi se hlavně nelíbily už ty klasické říkanky, tak jsme vytvořili takové, které by těm dětem vždycky přinesly nějakou znalost nebo dovednost. A jsou sestaveny do jednotlivých oblastí, kdy s dětmi ty říkanky cvičí, kreslí, učí je zdravému životnímu stylu, o světě kolem nás, o bezpečném chování. A rodič má vždy u té říkanky jedna, která je umyslně v kroužkové vazbě, aby to dítě zbytečně nedekoncentrovala ta druhá říkanka. A rodič tady má napsanou i inspiraci, co může s dítětem dělat. Takže například u říkanky paci, paci, pacičky. Co dělají ručičky? Paci, paci, pacičky. Jeden druhý prstík můj dotýká se stůj, co stůj. Jednak tady máte nakreslené, co můžete s dítětem dělat, a i napsáno. U prvního verše má rodič i dítě dlaně před sebou a otáčí mi. U dalších veršů do rytmu na každou slabiku tleskají. Současně si můžete pak ty prstíky s dítětem pojmenovat. Tak to je vedena celá knížka a pamatujte, nevyplatí se přeskočit říkankové období, protože z dítěte pak místo aktivního tvůrce s těmi tablety v ruce místo říkanek děláte již navždy pasivního konzumenta.